Komediálně laděný muzikál Casanova ohromil publikum Severočeského divadla v Ústí nad Labem. V pátek 29. září nechala podmanivá hudba Zdeňka Bartáka nahlédnout diváky do života tohoto dobyvatele ženských srdcí. Nebylo to však poprvé. Světlo světa spatřilo toto dílo již v roce 2012 v Hluboké nad Vltavou, odkud se přestěhovalo dokonce na scénu pražského divadla Broadway. V každém případě to byla taková výzva určitá. Udělat takový žánrovej trošku rozptyl v tom našem divadle od ty opery k operetě až tomu muzikálu, a já myslím, že máme ji nakročenou právě tímto směrem, ale nechci se jenom vymezovat do toho muzikálu, ale rád bych prostě oslovil všechny generace. A jak jsem už jednou řekl nedávno, proč jezdí do Prahy, když to máme v Ústí? V hlavních rolích se můžete těšit například na Mariana Vojtka, Elišku Ochmanovou, Michaelu Noskovou, Ditu Hořínkovou, Radku Fišarovou a další. Jsou mezi nimi i tací, kteří tímto muzikálem žijí již od jeho počátku. Pořád mám trému, pořád jsem nervózní, pořád mi na tom záleží, protože je to krásné dílo a mám k tomu takový citový vztah. Ale musím říct, že jsem si to víc užívala už. Už tady hraju v představení Cikáni jdou do nebe a je mi tady strašně příjemně. Je to strašně útulné divadlo, příjemný kolektiv, super vedení. Jsem tady ráda. Jako velmi úspěšnou hodnotí premiéru také režisér, scénograf a představitel role Markýze v jedné osobě. Musím říct, že po tom vypjatém období, co jsme zkoušeli, moc času jsme na to neměli, hosté, co tady máme, solisty, tak hrajou v muzikálech v Praze, takže to bylo velice hektické zkoušení a vyšlo nám to, protože my jsme poprvé tady v historii dělali na Half Playback velký muzikál, kde je nahraný orchestr a do toho se naživo zpívá, to jsme tady nikdy takhle nedělali, takže to byla velká práce pro zvukaře, pro techniky vůbec a musím tedy říct, že nám to vyšlo, protože já jsem si tam vymyslel ty projekce, propojení prostoru zámeckého do projekce zámeckého prostoru a tak dále, takže musím říct, že mi spadl velký kámen ze srdce, že nám vyšly jak projekce, muzika, zvuk, všechno světla dohromady, takže mám velkou radost z toho. Viděl jsem jak hlubockou verzi, tak na Broadway verzi. Každá má něco do sebe. Teď bychom hrozně rádi to realizovali v létě na Duchcově, na zámku, kde by z toho byl výborný open air muzikál. V tomto muzikálu se představí i dětští herci, a to rovnou v roli samotného Casanovy. V podstatě tam je v té roli toho malého Casanovy je Viktor Antonio, Filip Antonio, to jsou kluci, to jsou synové Dity Hořínkový, co nám hraje Karolinu v alternaci s Radkou Fišarovou. A můj Honzík byl to jako taková pojistka, že ty děti bývají často nemocné, tak jsem si řekl, protože chodí leta do houslí, hraje na klavír, učí se zpívat, tak jsem si říkal, že by to byla taková varianta takové, jako že by to jistil. No a postupně během těch zkoušek se to začalo klubat takovým způsobem, že nakonec jsme dospěli k závěru, že mu tu premiéru svěříme a musím vám tedy říct, že jsem na něj tak hrdý a pyšný, že prostě mě to úplně dojalo na konci. No takže bylo to super, nemusel jsem do školy, bylo to úžasný prostě úplně. Ty zkoušky byly třeba ráno od 9 do 13 hodin odpoledne, nebo od 6 večer do 9 večer. Jsou-li muzikály vaším oblíbeným žánrem, neváhejte navštívit i tento. Slovy samotného autora by vás měla tato hudba pohladit po duši, potěšit u srdce a pobavit ve tváři.